Mustang 1967 Fastback. Je to 5, pardon, už se dívám. no, je to klasický 65 Fastback, který je představen jako replika na Shelby 1350. 1350 manuální převodovka vidím. 302 manuální převodovka. Klasika. Prosím tě, auto si asi celé renovoval, je to tak? Já v podstatě částečně zbytek nějaké firmy, taková spolupráce. Spolupráce. Kolik myslíš, že budeš mít decibelů? Zeptám se na rovinu. 130. Bude 130 určitě? Jdu bokem, tyjo. Perfektní. Takže tento náš soutěžící by rád dosáhl 130 decibelů. Takže máme tady číslo 1, Ford Mustang 1965 Měřák je připraven? Měřák? Měřák je připraven, poprosil Měřák je bych. připraven? Ony jsou totiž výkuky na každou stranu, Petře. Jo. Tak a kdo to bude měřit, teď řekněte další. Sama o sobě to má krásný. Tak pozor. Takže já bych poprosil v tuto chvíli, já budu kousek bokem. Jestli jsme si neměli vzít sluchátka na to. Tak a můžeme začít. Ano. Dobrý, děkujeme. Tam toho chlapce, aby nedošlo k nějaké. Ano, pane Štěpící, protože dneska ho tam hodím. Pane Štěpící, tady máte hambáč, jo? Použijeme rychlý přenos. Máme tady další vůz, a to sice vůz Riviera 1972, modelová řada. To je ale krasavec. To je krasavec. Petře, nádherné auto. To je nádherný. Nádherné auto. To je nádherný. Jak je to kamarád, Radek Homola Street. No, ale to neříkám, protože teď nám se to mě teda zaujalo. Tohleto auto má teda fakt koule teda. Takže Radku, kolik myslíš, že bude decibelů? 120 bude? Tak zkusíme, tak pojďme na to. decibelů, Radek Homola a jeho krásný vůz Riviera 1972. Radku, díky moc. Děkujeme moc. Tady bude na Tatro. Staré. Tak máme tady tohle. Přátelé, takže teď se dostáváme do kategorie opravdových oldtimerů, kde nám přijde Pavel Zábra se svým kolegou, který vás to vyjde. Pane Price, jak se máte stále zdraví, je to v pohodě? Hlavně, že Tatra funguje. Tatra funguje, Pavel, děkujeme, že jsi dojel super. Děkujeme, že jsi dojel do řeky. Kolik myslíš, že bude decibelů? 81. To bude určitě více. 81. Kilometrů, nedokážu se spolu dneska představit, ale nádherný vůz. Prosím, na další soutěžící. Přestávám slyšet, tak. Další soutěžící na jeho Chevrolet Camaro, takže zeptám se, odkud jsi přijel, prosím tě? Český Těšín, pod kapotou máš 5 litrů nebo 500 litrů? Bohužel, proč bohužel? Pane bože, proč bohužel? Bohužel, neslyš se. Kolik myslíš, že bude decibelů? 115. Do 115 může být, tak uvidíme. Takže pojďme na to. 118,3. To je neuvěřitelný. 118,3.
103 a 18,3. Akorát začíná víc vyrábět. Jak to vyfouklo, jak to vyfouklo. Děkuji. 118,3 byl to Chevrolet Camaro. Výborně, tady ten soutěžící, ano. A pozor, tady další lahůdka dnešního dne. Další lahůdka. Pozdravím Ostravský, pojďme trošku Ostravský veteránka klub. Dobrý den. Zdravím vás. Kolik myslíte, že bude decibelů? 90. 90, není to málo na to Henky? No, vzhledem k tomu, že to má 12. Pozor na tlačí, Ten mikrofon je nahoře, to je po tyčce, takže to je v pohodě. Jinak prosím vás, je to pan Lava a jeho krásné MG z roku 1947. Takže přátelé, vůz z roku 1947. A pojďme zkusit, pan Lava v pohodě, děkujem, zkusme to, uvidíme. Takhle zase bylo 121,3. Kamerka, tomu se říká totální. Já si vyletělo, MG z roku 1947 a 121,3. jaký šrup, ty vole. To škola nebo je. Tak, tady máme další koleno dnešního obrazu a to sice Ford Mustang 550. V roku 1967 a je tam samotný Ruda. Jo, pozor, organizátor přímo dnešního úžasného dne, a nejenom dnešního dne, ale včerejšího dne, zítřejšího dne. Tak Rudo, dneska otázka. Kolik dneska tady vymáčkneš decibelů? Ruda skromně řekl 100. Kolik typujete vy, přátelé? 180. 180 ne. Ty sponzoruje, ne? Nebo co? Tak pozor, Rudo, může kratší, ohudí to. Dobrý, děkuji. 120,4. 120,4 decibelů. Tak, máme tady dalšího soutěžícího. Je tady další soutěžící. A to sice Roman Pačocha a jeho 65 Fastback 2+2 kupé. Takže Romane, poprosím opatrně, perfektní. Přátelé, další krásný Mustang z roku, pokoj, z roku 1965. Označení to má 2+2 Fastback kupé. Velice zajímavý vůz, vlastně první série Fastbacků, které udělali ve Spojených státech. Romane, kolik myslíš, bude decibelů? Bude přes to, tak to bude dobrý. Když bude přes to, tak to bude dobrý. Takže, přátelé, pojďme na to, zkusme to. Perfektně, kterým 110,8. 110,8, Roman Pačocha, jeho krásný Ford Mustang 1965, Fastback 2+2 kupé. 110,8, výborně, tak, máme tady dalšího. Tak, mě se ztratil kolega, ale to nevadí, já to všechno tady zkusím zvládnout sám. V tuto chvíli přijíždí velký favorit této soutěže, několikanásobný vítěz této soutěže, a to sice Libor Pustějovský pro něj. Libor Pustějovský a jeho machlický údal. Takže kolik bylo všechny decibelů, kolik bylo voní předloží? Nebylo 130 náhodou, nebylo nikdy 130, ale já si myslím, že může být teda 130. Takže přátelé, povzbuzujeme Libora a to je, pojďme na to. To bude, vole. Kolik myslíte, že to bylo? 130. 121,6. 121,6. On se styděl. Zkusí na to, nebo tě tam Zkusit. Ještě. on tam je to šestýhle. Tak to zkusím. To vás je.
Je tady někdo další ještě? Ježišmarja, dneska máme teda hodně zájemců. Je tady hodně aut. Máme jinou soutěž, což je super. Je tady náš nový soutěžící. To je černý favorit této soutěže. Ano, ještě můžete pomůžet. Děkujeme, děkujeme. Takže Rozťapecha, jeho Dodge, nový auto, přátelé, viděli jste sami, že tady byly vozy od roku 1911, je ta targa, 1947, všechno starého a Rozťap přivezl nejnovější vůz asi v soutěži, Rozťo, teda to je roku, prosím tě? 2007 Dakota, prosím tě, kolik myslíš, že budeš mít decibelů? 120 na ty se cítíš si. Říká 120 určitě, říkám. Říká, tak to se cítí, tak to jsou zvědavý teda. Ahoj. A druhý fuk, můžeme na druhou stranu, tady máte druhé chvíli. Tak a poprosím děti, ale pojďte trochu bukem. Tak dětka, pojďte na bod, ať nahoru, tady. Děkuji, nepřijde nějaké pozor, přátelé, tady. Rozťo. 106,6. Prostě si budeš muset... To se nemáme. No, na uší budeš muset trošku, no. Takže Rozťapecha 106,6 decibelů. Měli jsme ještě soutěžící kvesty a najednou máme asi 15. To je dobré. Do tomu se říká přijet si za soutěžit, ale on teda přijel si spíše tak zaprďánkovat. Tak pozor! To je nádherný autáček, ale úžasný. Koukám, že jsou tam všichni, pojedou na dovolenou asi taky. Tak je to Marek Řezníček z Českého Těšína, jeho Plymouth variant. A vypadá to, že vzal mamku na dovolenou taky. To není mamka. To je skoro mamka, aha, takže skoro tmíně to bude, no. Skoro tmíně, takže... Marku, prosím tě, nekumovat. Ty jsi zvyklý kumovat. Pouze Víku, kolik myslíš, že bude decibelů? To bude určitě nebude. Krásně to je, vyvážené. Pod auto. A ze zadu nebo ze předu? Teď jsem se letěl, kam to Ze zadu, dobře. Kapri, Takže tady ze zadu prostě. to nebyl. Tady je obrovské zlepšení. Přátelé, omluvte si naše emisní limity, já vím, že to nedá říkat, ale bohužel. Ale je to příjemné, já už jenom... Aby zadek lehký a výkon. Takže máme tady kapry, výborně, máme tady další vůz do soutěže. Takže se sem kvůli autu. Perfektní. Tak prosím, pojďte dále. Krásný autáček. Krásný auták, pod kapry, kterého roku? 80. rok. Prosím tě, kolik myslíš, že bude decibelů u kapry? Je to 2 litr nebo? 2 litr. Takže 100 decibelů bude určitě. Dobře. V6 2 litrový motor Ford Capri. Takže pojďme na to. Děkujeme. 96,8. 96,8. Určitě to teď děkujeme, přátelé. Perfektní. Vítěz to nebude, ale aspoň ví, co mu jeho výfuk dělá. Tak, máme tady Já další. to jsem si to ještě nestěřil, já. Dobře. Teda dáme to jenom. Škoda Populár. A jestli je to lépe nebo Ticho, přátelé, poprosím o klid. Přátelé, poprosím o klid. Nejtěžší auto. Ticho. To je ten krásný. Prosím vás ticho, protože když se Ticho, opravdu, přátelé, jestli chcete rozjíždět tento vůz, tak bych poprosil o absolutní klid. ano, protože tady aspoň 20 decibelů. Takže prosím tě, Škoda Populár z roku 1938, čtu to dobře, kolik myslíš, že bude decibelů? Kolik myslíš, že bude decibelů? Nebyla by to Škoda Populára. Takže zkusíme to. Přátelé, já si myslím, že tam 40 bude určitě. Jenom jeden výkup. Tak pojďme na to.
Pozor! 90,8! 90,8 decibelů, skoro populár z roku 1938, díky moc. 90, co to já dělám po silný váše normálně? 90,8. Teda já jsem netušil, jak je to populární soutěž. No, já si myslím, že prostě velice tady to pustili. Tak máme tady Armina a jeho korvetu. Ten už tady byl, testoval vůz, takže Armine, pojď závěr tady, ale pozor, tentokrát vidí ve stolní parádě, protože taky ukázal světla, mrknul na nás. Je tady Armin, my jsme si dopoledne vyprávěli o jeho voze. Úžasný. Je krásný. Koukám, že tam má i syna, který ví, o co bude. Ten už má, podívejte se, ten už si dává ruce na uši, takže ten vůz zná. Ten ví, když se na to jede, co to dělá. Tak, Armine, kolik myslíš, že bude? Já myslím, že vždycky většině bramborový, takže čtvrté místo, ale nevím, kolik jsem měl naposled. Co 10 bude? Já myslím, že něco málo přes 110. Ne, všechno kolem 120, první příčky. Když si dám lečeňovský, nebudu konkurovat. Super, takže pojďme to zkusit. Armin a jeho korveta 1968. Armin je dostupná 17,7. Děkuji, vážený, máme dalšího soutěžícího. Máme dalšího posledního soutěžícího. To je poslední soutěžící. Takže máme radost, že tato soutěž teda opravdu... Tak máme tady Sandima Alpine. Ano, víme, pojďme kousek dopředu. Dopředu. Děkuji. Velmi zajímavý vůz, vozilo se to hodně do Spojených států, je to tak? Je dovezený taky z Ameriky tohleto. Dneska přidělaný z toho napraví a tady první auto Jamese Bonda, ale to není to přímo ono, tady to auto. Matador. Už jsem se lekl, ten typ. Kolik myslíte, že budete mít decibelů? Možná stopka bude, tak zkusíme to. Držíme palce. Super, dokonce více, je to 120,1. 121. Děkujeme Bondovi. Děkuji, 121 decibelů. Děkujeme za potlesk, přátelé. Tak, a tímto Petře bych uzavřel tu soutěž. A já ji neuzavírám, já tady mám soutěž o triko krásné Jacka Danielse.